Božena Němcová, Tři rady. Byl jeden bohatý kupec a jeden chudý. Ten bohatý byl tomu chudému za kmotra, ale nikdo mu v nouzi nepomohl, protože byl ukrutný skrblík. Jedenkrát se trefilo, že jeli oba do dalekého města. Bohatý kupec jel, aby svůj vůz zboží naplnil a hodně vydělal. Chudý jel, aby vůz i s koněm prodal a na zádech trochu zboží přinesl. I přišli na oběd do hospody. Bohatý seděl zvlášť, měl před sebou dobrý oběd, chudý seděl také zvlášť a měl před sebou jen skromný obídek. Tu přišel žebrák a prosil o almužnu nejdříve a všem toho, co měl před sebou pečení. Ale bohatý kupec se na něho zle osobil, řka, aby se tu chvíli odstranil. Chudý kupec ale vytáhne z kapsy groš, podá ho žebrákovi a přidá k tomu ještě trochu od skromného oběda. Žebrák vroučně poděkoval a vyšel kupec ven. Povídal chudému, pane, já vím, že jste svůj poslední groš se mnou rozdělil. Chci vám být za to vděčný. Poslechněte tři rady. Předně neopouštějte nikdy starou cestu pro novou. Za druhé, nenocujte v hospodě, kde je mladá šenkýřka a starý šenkýř. A za třetí, nesvěřujte žádné tajemství ženě. Zachovate-li se podle toho, budete šťastný a vzpomenete často na starého žebráka. Chudý kupec poděkoval žebráčkovi za rady a ten odešel. Po obědě se oba kupci zdvihli a na cestu se vydali. Když ujeli kus, nutil chudý bohatého, aby jeli starou cestou, že si půl hodiny nadjedou, ale bohatý si nedal říci, nýbrž jel novou cestou. Chudý uhnul a dal se na starou cestou. Spoléhaje na radu žebrákovu, že mu z toho štěstí vyplyne. A v skutku se stalo. Netrvalo to dlouho, zakopl kuň o kořen, který se přes cestu táhl. Ten se vyvrátil a spod něho vyvalil se kotel peněz. Kupec zavískl, sebral peníze, stokrát v duchu žebrákovi poděkoval a s radostí kotel do vozu uschoval. Bylo po nouzi a po starosti. O půl hodiny přijel dříve na hospodu a když tam druhého kupce ještě nenašel, poslal mu naproti pacholka z příbřeží, který ho musel čtvrt hodiny z bláta páčit. Teprve nyní bohatý litoval, že kmotra neposlechl, ale ten se mu vysmál. Zatím pozoroval chudý kupec, že je v té hospodě hezká hospodská a starý ošklivý hospodský. A již tam neměl stání. Bohatý však na jeho radu nedbal. Ani teda s ním dále jít nechtěl, pouze pro tu jedinou příčinu, že je šenkýřka hezká. Odešel tedy chudý sám, ale jen nedaleko do druhé hospody. V noci mu to nedalo pokoje. Proč by asi v takové hospodě zůstat nerado byl? Sebral se, šel ven a bloudil se až pod okna té hospody, kdy bohatý kmotr spal. Najednou půlnoc otevře se pomalu okno. Ozve se šepot a muž v plášti zahálený leze dolů. Kupcovi napadlo, aby mu uřízl kus pláště. A již byl muž v ruce a kus pláště už myknuto. Okno se zavřelo a muž šel ve vesnici do jednoho stavení, kupec pak na své lože. Ráno sotva pan Bůh den dal, strhl se pokřik, že ten cizí kupec, co v hořejší hospodě zůstal, starého hospodského zabil a také již do vězení dáhl. Tu se chudý kmotr sebral, všech už úřadu, vše udal, co v noci viděl a kus pláště, který byl vrahovi uřízl, ukázal. Na to udání držel se vyšetřování a brzy našli vraha. Byl to mladý chásník, který se za šenkýřkou chodil a její návodem svedl muže zabil. Bohatý kupec se vazby zproštěn děkoval k motru svému a slibil, že ho nikdy v nouzi neopustí. Ten se nemusel ale již na pomoc bohatého kmotra spolehat, nebo sám bohatší byl, chudý není také již bohatý kmotr. Jel pokoupit domů, ale druhý zůstal ještě dále na cestě. Přijížděje k domu, chtěl se přesvědčit, dali i třetí rada, že brátová dobrá byla.
Koupil tedy zabité tele, svazal ho do pytle a hodil na vůz. Se soumrakem dorazil domů, kde ho již starostlivá žena z úzkosti čekala, jakého tu bylo ale divení. Když muž skládal počal a zboží tu bylo, jaké nikdo ve městě neměl. Pro boha muži, kdo ti dal tolik na dluh, ptala se kupce. To všechno je moje jmění, ale ty mi pomůž ten pytel dát dolů, vezmi klíče a pojď do sklepa, poroučil muž. Když se dostal až k pytli, kde tele bylo, žena lekla se krve. Aby nikdo nepřišel a neviděl, co se stalo, pospíchala do sklepa, nemohl se dočkat mužovi zpovědi. Když přišli do sklepa, povídá muž, aby zvěděla ženo, zač jsem to zboží nakoupil a kde jsem peníze vzal, tedy věz, že jsem na cestě našeho skrblivého kmotra zabil. Měj rozum a drž jazyk za zuby. To víš, co by se mi stalo, kdyby se to prozradilo. Žena přislibovala hory doly a ať se strachy třásla a plakala, přece se brzy uspokojila. Druhý den byla v hospodě muzika. Kupec vzal několik dolarů do kapsy, ženu pod paží a šel se trochu poveselit. Bylo tam několik měšťanek a měšťanů, samý známý, a kupec i kupcová dali se do tance. Kupec ale na schvál se ženou netancoval a provadil vždy jen druhé ženy, co kupcovou vždy více a více mrzelo. Konečně přijde k němu a začne mu domlouvat. Kupec se smál a tím ještě více rozhněval. Tak hlasitě nadávat začala. Tu se on obrátí a pleskne jí přes pusu. To byl olej do ohně. Ty ošemetníku, šedíři, ty vrahu, chceš mě zabít, jako zabil kmotra? Myslíš, když máš v kapce uloupené peníze, že smíš mnou pohrdat a jen pro jiné oči mít? Ne, půjdu a udám, že jsi kmotra zabil a do sklepa ho zakopal. Tak křičela žárlivostí roztekaná žena před úžasnými hostmi. Hned se měšťané kupce chopili a jeden běžel poptat se bohaté kupcové, zdali je jí muž doma, aneb co o něm ví. Za chvíli ale přišel zpět se zprávou, že kupec nyní přijel. Co to tedy ta žena povídala? Ptal se jeden druhého. Povídala to, co jsem jí řekl. Ozval se kupec pln smíchu. Posaďte se zase na svá místa a já vám povím, co se mi na cestě přihodilo. Měšťané se sedli a kupec jim začal od žebráčkovi vypravovat. Když byl všecko vypověděl, doložil. Nyní jsem se opravdu třetí rady jeho také přesvědčil. Běda, kdybych modra skutku zabil a ženě tajemství svěřil. Měšťané se smáli, ženy se hněvaly, ale kupcová žena litovala svého přenáhlení a svatu svatě muži slibovala, že si dá na jazyk dobrý pozor. Jestli to skutku učinila, není známo.